udělám si takovou self-care evening. Placák. Pečenou ovesnou kaši, protože je to věda, je to složitý. Vítejte u nového vlogu. Já jsem si teď akorát udělala večeři, takovou jako na půl poké, na půl bowl. Samozřejmě bych tam toho mohla dát mnohem víc, ale jsem lenošná to krájet, takže jsem si tam dala jenom sushi rýži, černou čočku, edamame, mango a nahoru jsem si teď na grill udělala krevetky. Zakápnu to tady tou poké sos, která je teda na doporučení od mojí kamarádky, takže doufám, že bude dobrá. Simo, je to když tak na tobě, ale věřím, že to bude dobrý a tak jako trošičku si to zakápnu. No a tohle je teda moje komfy večeře, protože venku je neskutečně hnusně a chtěla jsem něco takového rychlého, teplého a měla jsem na tohle chuť, takže už se na to moc těším. Uděláme si takový kuchyňský taste test, protože si pak budu sednout asi nevím, co tam je tma. No. Voní to hezky. Je to dobrý. Ještě to trošku zakápnu. Všechno tam mám. Takže doporučuji a děkuju si mu za tip. Venku prší, je zima, dokonce jsem dneska musela i zatopit, to už se jako hodně dlouho nestalo. Takže toho jdu využít a jdu si napustit vanu po hodně dlouhé době a udělám si takovou self-care evening, protože Honza je pryč, zítra hrajou v Karviní, takže už odjížděli dneska a jsme tady jen takhle ve třech, já, Malá a Teuš. No a prostě chci si udělat hezký páteční večer a říkala jsem si, že bych vám ukázala svoji takovou self-care večerní rutinu. Velice důležité dvě věci pro krásný self-care večer je nějaký olejček, já mám tady ten šípkovej a guaša. Nikdy byste si neměli dělat guašu na suchou pleť, protože si ji můžete poníčit. Co jsem tak jako četla a koukala, tak můžete použít třeba nějaký jakoby sérum, ale který rychle nezasychá, nebo krém na obličej, který je takovej zase nezasychá hned, ale za mě prostě nejlepší je olejček, protože s guašou se pracuje prostě za mě nejlíp s nějakým olejčkem a
ten šípkový je super. Tak. Asi to rozetřu a musím říct, že jsem teď docela s tou gouašou jako pravidelná, jako já už mám hrozně dlouho, ale teď jsem začala být fakt jako poctivá, že fakt jako obvečer si ji dělám a dělám si ji 3-4 minutky a vidím velký rozdíl, hlavně co se týče obličeje, že ta lymfa se fakt jako rozjede a nemám ho tak nateklej, jak ho normálně mívám a hlavně potřebuji zapracovat na mojí druhé bradě, kterou mám po tátovi už prostě od malička. A no, jakože když se někdy vidím v těch záběrech, tak si říkám, pane bože, ale prostě jsou věci, se kterými se prostě narodíte a nemáte, nebo nemá se na tu gouašu moc tlačit, prostě má to být jenom takový jakoby tlak vaší ruky, nemáte to úplně jakoby dřít, takže nedřete, jen tak jako pomaličku, není potřeba být úplně tak jako na sílu, má to být jakoby příjemný, nemá to být nepříjemný a nemá to hlavně bolet. Já mám tady asi zrychlím záběry, protože by to bylo na dlouho a nemusíme se tady 5 minut zaobírat nějakým kecáním, ale já si to jdu užít, takže tada, a mám hotovo. Samozřejmě je důležitý to dělat jemně, opatrně a co jsem tak jako koukala, tak by se to mělo dělat třeba minimálně aspoň 5krát, vždycky ten jeden pohyb. Samozřejmě pokud vám je to příjemnější něco, tak to můžete dělat víckrát, ale je prostě důležité to opakovat na nějakou dobu. Já právě vždycky začínám takhle tady jakoby v tom dekoltu, protože ten taky dostává zabrat a prostě jsem koukala, že vlastně jakoby odsud, tak jakoby se to rozjíždí svým způsobem. Můžete si tady i takhle klidně jakoby projíždět ten krk, to je extrémně, ale extrémně pohodlný, protože, teda nepohodlný, příjemný, protože prostě ho máme určitě všichni zatuhlej a jakože kdo nevyzkoušel, neví, takže rozhodně vyzkoušejte, tohle je úplně úžasný, tady takhle jako vzadu. Tady klidně může člověk víc jako přitlačit, no je to úplně, jako za tím krkem je to úplně, to je plná pecka. A no, jakože fakt jako vidím rozdíl a přijde mi, že vidím rozdíl i jakoby na svém čele, že já když se jakoby zamračím, tak tam mám hodně výrazný ty linky a teď fakt jak dělám pravidelně ty pohyby, tak to není tak viditelný a i tady takhle, já tam teda jakoby nemám žádnou jakoby takovou tu vrásku nebo něco, ale je prostě důležitý i tady těm věcem předcházet. Vzhledem k tomu, že mi letos bude 30, tak prostě ne. Čím méně vrásek na obličeji, tím budu samozřejmě spokojenější, ale prostě jakože i to čelo je hrozně příjemný a tady takhle na těch spánkách to je úplně jako boží, no, jakože to si fakt jako teď užívám a já teda ráno gouašu nepoužívám, protože na to nemám čas s malou, ale když mám ráno na takových obličejích v těch větších vedrech, které teda teď momentálně nejsou tenhle týden, ale prostě teď bylo přes 14 dnama těch 25 až 20 až 25 stupňů, to bylo fakt teplo, tak mám tady ten ice roller a je to hrozně příjemný, takhle po ránu se tím osvěžit na tom obličeji, takže to rozhodně taky doporučuji, ale ta gouaša prostě za mě jakoby fakt jako úžasný, přirozený způsob na to,
jak nebejt oteklý, ale je důležité samozřejmě to dělat na nějaký pravidelnější bázi, takže říkám, já to dělám obden a vidím účinek a používám to podle mě teď jako pravidelně už asi 3. týdnem. Na YouTube, Instagramu je milion tutoriálů, já jsem si prostě našla nějakou kombinaci něčeho, co je mi příjemný a co si pamatuju. A prostě no, můžete to víceméně odkoukat úplně všude a prostě, ježišmarja, no, je to hrozně příjemnoučky a hlavně si i krásně nezamasírujete. Zapracujete ten olejček a všechny ty krémy prostě do toho obličeje, do té pokožky, do té pleti. A pak vždycky ten kámen umyju prostě mýdlem a vrátím ho zpátky do té krabičky, protože já jsem svoji první guašu měla asi 4 roky a bylo to úplně v pohodě a pak jsem chtěla být jako multitasking a rozflápila jsem si ji, takže tahle jde zpátky sem. A mě bliká baterka, takže si jdu gecnout na gauč, zapnu si asi nějaký seriál, jeden díl a pak si půjdu lehnout. Nesmím teda ještě zapomenout na nějaký balzam. Mám tady ten od Laneige Lip Sleeping Mask Sweet Candy. Chápete to? Netuším, co se tam stalo, ale snad stínu pilates. Já mám akorát po cvičení. Dneska jsem teda nic nenatočila, protože jsem přijela trošku později kvůli té bouračce, která byla dost ošklivá. Nějaký auto to tam vrazilo do svodidel a úplně tam bylo v té škarpě. No, jet kolem nebylo úplně příjemný, takže jsem přijela trošku později, takže jsem ani nic nenatáčela. Nechtěla jsem se úplně tím rozptylovat a dneska to teda bylo taky úžasný a dneska jsme totiž cvičili hlavně ne na tom jakoby, cvičili jsme na tom stroji, ale ne na tom pojížděcím reformeru, ale s tou věží, která tam vlastně je, s tou jakoby základnou a pecka. Takže zase jsem si dneska vyzkoušela něco jiného a prostě jestli jste nikdy na pilates nebyli na tom reforméru nebo třeba nad tím uvažujete, protože to není úplně jako levná záležitost, ta hodina, tak já můžu se srdce zcela doporučit, je to úplně boží a je to taková závislost, naštěstí zdravá a pozitivní a dobrá pro vaše tělo, ale já jsem dneska blbě jako spala, v noci jsem cítila, jak mě bolí hrozně jakoby rameno a za krkem a hrozně jsme se protáhli, že jsme ještě dělali se spinnerem, což jsou takový jakoby kouličky, takový podlouhlej válec s koulema ve 2 řadách a bylo to naprosto boží. Úplně jak jsem si na to lehla, furt jsme se zvedali a tak jsem si přibrala trošku jak nějaký masáži, ale zároveň jsem u toho cvičila, posilovala břicho, takže to byla pecka. No a já jedu domů a jsem zvědavá, co dneska budu dělat, nebo co budeme dělat, protože je ošklivo. Já jsem si teď dala rychlou sprchu, kterou normálně nepotřebuju, ale dneska to bylo tak intenzivní to cvičení. A udělám si rychle skincare. Ještě jsem si teď rychle udělala svoje zelený smoothiečko, protože už mám extrémní hlad. A to hlavně na chvilku zasytí. A půjdu pověsit prádlo, který jsem si dala prát, než jsem odcházela. Hodím tam ještě jednu pračku, takže dneska je takový prací den. A pak potřebuji uklidit kuchyň, protože tam je to jak po výbuchu. Já to nechápu, já jsem tam měla uklizeno včera před večeří, pak mě domila myčka a po té vaně už jsem byla taková lenošná, zároveň utlumená a už se mi prostě nechtělo nic dělat, takže potřebuji uklidit v té kuchyni, to je fakt katastrofa. A i když se teda dneska nikam nechystám, tak si dám trošku make-upu, protože venku jak je hnusně, tak je to přímo takový to počasí, že bych nejradši prostě seděla celý den na gauči a koukala na nějaký seriál, což úplně není možný. Takže abych jako měla trošku takový ten pocit toho, že potřebuji nějak fungovat, tak si dám jenom trošku make-upu,
korektoru, tvářenku a řasenku uvidím, ale teda ty kapky, ten Westman Atelier, to je naprosto boží, jakože já jsem byla z toho taková, chci to vyzkoušet, ale uvidíme, jaký to bude. Já si myslím, že na svůj pleť nepotřebuji úplně jako extrémně krycí produkty, samozřejmě jednou za čas jsem udělala nějaký pupinek, ale musím zaklepat, že já mám fakt jako prostě úžasnou pleť, jakože nechci se nějak vychloubat, ale fakt jsem se svůj pletí jako hrozně spokojená. Samozřejmě mám prostě někdy zarudlý místa tady okolo nosu a tak, ale prostě nedělají se mi žádný prostě jako nějaký velký nebo hluboký pupínky, většinou když to třeba mám dostat, tak se něco objeví, ale není to nic jako hroznýho, že bych potřebovala extrémně krycí make-up, takže tady ty kapky jsou fakt úžasný a vydrží to fakt jako celý den, což jsem nečekala, že jsem fakt z toho v šoku. Takže rozhodně doporučuji vyzkoušet, protože je to fakt úžasný produkt. No, dám si ji. Ale myslím si, že celý den dneska hlavně strávíme doma, maximálně dáme s Touškem odpoledne nějakou procházku. Ale dneska je snad nejhorší den z celého týdne. Kdo tady dostane kostičku? Tak placák, placák, druhý placák, druhý. Tak pác mi dej aspoň, pác. Druhý placák. Pojď placák. Ty jsi lenošnej. A pác. Jo, těšilo mě. No, a utíkej. No, aby ti to nikdo nesebral. Krásné dobré ráno, dneska máme teda pondělí a já dělám k snídani tady tu pečenou ovesnou kaši. Dneska už je teda pondělí, já jsem, myslela jsem si, že budu včera natáčet, ale měli jsme ze soboty na neděli po hodně dlouhé době dost příšernou noc, která vypadala tak, že jsem spala asi 2,5 hodiny. Takže jsem byla včera totálně přejetá, jakože jediný, na co jsme se smohli, byla odpoledne dlouhá procházka s Teušem. Jinak prostě jsem fakt byla ráda, že žiju a no, na to, že bylo venku krásně, tak fakt jako nedělo se absolutně, ale absolutně vůbec nic zajímavého. Takže to, co jsem chtěla udělat včera, udělám dneska a to je to, že jdu protřídit malý opět oblečení, protože prostě už se na to chystám třeba měsíc, ale chtěla jsem mít jakoby většinu věcí prostě vypraných, vyžehlených, abych abych mohla buď to dát tady do té její komody, anebo to dát do prostě krabice, kde mám její jakoby oblečení, které už jí není. Takže se jdu na to pustit. My celkově bychom měli dát dokupy tady tuhle místnost, ale momentálně vzhledem tomu, že je venku hnusně, tak to tady beru jakože místo, kde se nám suší prádlo a prostě tady takový jako harampádí, věci, které musíme odníst do sklepa, ale nejsme schopni. Takže no, jdu to vyndat všechno a no, jdem se na to nějak společně podívat. A teda, jdu akorát jako popeláři, ale já jsem dneska na ranní procházce měla péřovou bundu a válenky. Já jsem si chtěla tenhle víkend, co byl, už jako proměnit šatník, udělat takový ten jakoby z toho zimního jaroletní
A jsem ráda, že jsem to neudělala, protože představ, že si zazimuju své zimní oblečení, když venku je tak, jak je. Nelíbí se mi to. Už chci teplo. Akorát vyrážíme do IKEA. Perfect Sunday on the blues. We looked happy, but I was going through it. U závěsu jsme strávili asi 3/4 hodiny. Stejně tak jako u garniží, protože je to věda, to složitý. Já ještě tomu moc nerozumím. No, ale nakonec jsme něco vybrali. Bohužel záclony. A co se stalo? Záclony do obyváku nemáme, protože prostě tady tak velký nemají. Takže se musím podívat někde jinde, ale... No. No, ještě se nám... Ještě uvidíme, kdy to tam budeme dávat, viď? No. Ne, ty chceš vzít? Jo. Všechno? Senses, really know it. Set to end it, but I was leaving you and picking daisies, contemplating. 'Cause you say things, but never really do, yeah. You're never pulling through for me. My intuition's always right. Broken heart better than FBI. I had your back, but you just thrown me. Já akorát jedu konečně, nebo ne konečně, ale Já akorát jedu už z práce za Malou. Dneska to byl takový lehce rozlítaný den, protože jsem dopoledne byla normálně v kanclu a pak jsme jeli na jeden projekt tam odvízt zboží. Bylo to sice jako na 3 minuty, ale prostě vždycky tady ty projekty, co se týče nějakých bytů a tak vždycky to je prostě na dlouhý lokty, že musí nám někdo pomoct a bla, ale prostě bylo to vyřízeno naštěstí. I ta doprava po Praze byla dneska fajn, takže nám to netrvalo s taťkou tak dlouho, jak jsme předpokládali, ale právě, že jak jsem byla dneska v práci, tak bylo lepší, že jsme tam jeli 2 autama, že tam nemuseli jet na 2krát. A no, pak jsme zase přijeli nazpátek. Já jsem dodělávala nějaký kampaně a no, takový ty mailové věci, které prostě často odkládám, že to vyřídím pak a nikdy se mi do toho nechce, ale dneska jsem se jako hecla a říkala jsem si, že prostě to udělám, ať ve čtvrtek mám jakoby čistý stůl a proč jsem to mává? Čistý stůl a můžu dělat nějaký jinačí věci, no. Takže ještě jsem jako přemýšlela, že se stavím v XXX Lutz, protože jak jsme byli včera v té IKEA kupovat ty záclony a závěsy, tak bohužel se mi nepovedlo vybrat
jestli to pletu, záclonu do obýváku, protože co jsme měřili s Honzou, tak ten parapet má nějaký 3,50 na dílku. Tím pádem, aby to bylo hezky nařazený, tak bych potřebovala třeba 7 a 7,5 metru, až prostě dlouhou tu záclonu. Ale to samozřejmě v IKEA nemají. Takže mi mamka říkala, že ať se skočím podívat do XXX Lutz. Včera jsem jako koukala na internetu, že tam mají 3 metrovky a jakoby já nepotřebuju 7,5 metru v kuse. Stačí mi, kdybych byla jakoby 3,5 a 3,5, anebo těch 6 metrů si myslím, že by mohlo vypadat taky hezky. Ale hrozně se mi nikam nechce. Za prvý už chci jít za Malou domů a za Teušem a za druhý prostě, jak jsem byla včera v té IKEA, tak úplně dneska nemám náladu jít do nějakého dalšího obchoďáku. Já jsem prostě v tomhle hrozná, jakože nemám to ráda. Nemám ráda nakupování, moc ani jídla a dneska jsem objednávala rohlík, aby jsme nikam nemuseli. Proč jsem se dostala sem? Jo, že nerada chodím do obchodu, no. Takže i když bych jako mohla bych využít toho, že nemám malou, tak se mi hrozně nechce a takže nikam nejdu. A uvidím, no, třeba se tam dostanu o víkendu nebo nějak. Jakoby projekt záclony, ložnice, obývák, to stejně to není na týden, protože tenhle víkend to určitě s Honzou tam nedáme ty garníže, takže když tak možná ten další víkend, ještě k tomu potřebujeme ale příklepovou vrtačku, protože ten strop je beton a no, prostě to bude takový složitější. Ale už se na to hrozně těším, protože si myslím, že ten prostor krásně zútulní a hlavně v létě prostě doufám, že ty záclony jakoby zachytí nějaký to jako ala světlo a teplo a nebude tam na umření, protože nevím, co budeme dělat, protože nemůžeme mít otevřený balkon s Malou. Prostě představa toho mě úplně děsí, že by se mohlo něco stát a ještě teda přemýšlíme, že koupíme nějaký to není klimatizace. Čističku vzduchu, která i ochlazuje vzduch. Schválně, pokud tu mám někoho, kdo jí má, tak mi prosím dejte vědět. A my jsme teda kupovali, ne. My jsme koukali na tu Cool and něco. Já vám sem schválně dám ten popisek, pokud nezapomenu. Od Dysonu. Upřímně líbí se mi nejvíc, protože je tichej. A hlavně prostě vypadá hezky, když to máte v tom interiéru, tak prostě člověk chce, aby to vypadalo hezky, ale hlavně je tichý, že mně přijde, že ostatní ty dělají takový jakoby ty zvuky, jakože to je prostě slyšet a představa, že mi tam něco jako celý den prostě vrčí nebo prostě dělá nějaký tak to bych nedala. Ale schválně, pokud máte někdo od Dysonu, tak mi prosím dejte vědět, jak jste s tím byli spokojení a no, to je asi věc, kterou budeme muset pořídit, protože mi tam fakt jako obávám se, že budeme mít jako nedýchatelno. Už minulý rok to bylo hrozný, ale to prostě mi nevadilo, Malá nechodila, ale prostě teď, tak to nedám. Takže konec tady z tohohle ukecaného okýnka. Já jedu domů za Malou, za Teušem a podle mě už i za Honzou, protože si myslím, že už jede zpátky od zubaře. Určitě domů. Takže tak. Přišel mi ještě balíček od značky Venira, která velice rozšířila svůj výběr o nějaké dobroty, oříšky, bodycare, vitamíny a tak dále. Tak jsem si říkala, že bych vám ho ukázala, co jsem si tam teda tentokrát vybrala. Jako první jsem si vzala teda z bodycare pěnu do koupele s měsíčkem, heřmánkem a meruňkou. Voní to naprosto úžasně. Co se týče nějakých dobrot, tak jsem tam vzala tohle liofilizované ovoce, plátky manga a meruňky. Dále neskutečně široký výběr oříšků. Já jsem vzala pistácie, protože je naprosto s Honzou zbožňujeme a vzala jsem si tady tu solenou variantu. Myslím si, že mají i nesolenou. Já už jsem dopila ten svůj kolagen, takže jsem si vzala tady ten kolagénový drink pro těhotné a kojící maminky a mám to teda s příchutí jablka, meruňky a maliny. Je tam podle mě 30 sáčků a co se týče nějakých doplňků a vitamínů, tak jsem tam šáhla tady po těchhle zase, ty už jsem vám ukazovala minulý rok.
tady ty gumítky na vlasy, nehty a pleť. Tady to je balení po 60 medvídcích a můžete brát 1 až 2 denně a jsou hrozně dobrý. Mám to s tou jahodovou příchutí. Další jsem si tam vzala jako doplněk stravy vitaminový komplex pro těhotné a kojící. Je tam vlastně vitamin C, B6, B12, zinek, B12, co už jsem říkala, železo, hořčík. Přispívá ke snížení míry únavy a vyčerpanosti, to se mi velice hodí. Vzhledem tomu, že se nám blíží slunečné období, tak jsem si tam vzala zase beta-karoten a jako poslední jsem si tady vzala tu ashwagandu. Doufám, že to čtu dobře a je to teda pro duševní a kognitivní činnost, energie, vitalitu, svaly, výdrž, duševní zdraví, stres a spánek. Mám teda něco i pro svoje sledující a to je teda slevový kód, který vám napíšu sem a ten vám dá dodatečně 5% slevu. Veškeré informace vám napíšu také dolů do popisku a Venera je úplně úžasná v tom, že má prostě akce často na dopravu zdarma, slevy, má balíčky 2+1 nebo 3+1 zdarma a často k tomu můžete dostat i nějaký dáreček navíc a k tomu můžete použít vlastně i ten můj slevový kód, který vám dá dodatečně tu slevičku, takže určitě využijte. No a dnešní nákup. Máme tady nějaký sýry, šunky, slaninu. Tady mám už předvařenou řepu, jogurty si tady bral Honza, skyr. Tady mám kefír na lívance, zakysená smetana. Tady to je taky Honzovo. Šlehačka ke šlehání, šlehačka na vaření. Já jsem vzala nějaký džusy, mango mražený, protože mi došlo, falafelové kuličky, lučinu, tady mám nějaké mozzarelly, listový těsto, 2 těstoviny, kokosový mlíko, to je už je, slyšíme, rajčata v konzervě, batáty, tady jsem vzala nějaký carpaccio, tady nám šel ketchup, tady ta sladkokyselá omáčka je výborná, protože dneska budu dělat smaženou rýži, takže ta nám chyběla doma. Ovesný vločka bych mohla udělat granolu. Tady máme tady ještě vajíčka, my máme vždycky vajíčka od Honzový mamky, ale bohužel, ne mamky, babičky, ale bohužel jsme se teď s ní dlouho neviděli, takže aby jsme si mohli ráno udělat ještě vajíčka. Tady nějaký těstoviny, pokud jsem neříkala. A co se týče zeleniny, tak tady máme cibule, papriky, rajčata, brambory, mrkev. Nakonec jsem tady vzala croissanty, bagely a tady máme housky na hamburgery. No, já to jdu uklidit a jdu dělat véču. Dneska máme tu smaženou rýži. Everything unfolded, yeah. It happened in a moment, you broke it, babe. You stayed at my place, you stay in my way. You said you love me just to make me sound insane. Everything I did for you's in vain. 'Cause that's just what I get for trusting you. Takže já bych tu vlog už pro dnešek ukončila, protože si myslím, že bude tak akorát dlouhý. Takže doufám, že se vám líbil. Určitě můžete dát like nebo komentář. Budu moc ráda za odběr. Najdete mě taky na Instagramu. Mějte se krásně a uvidíme se brzo u dalšího videa nebo nějakého vlogu. Tak zatím papa.